Základní škola Miroslava Tyrše v Hlučíně se specializuje na fotbalovou přípravu svých žáků. V tomto duchu proběhlo také setkání před Vánoci v tělocvičně školy, kde se mimo starosty města a ředitelky školy sešli také fotbalisté z různých klubů České republiky. Dnešní beseda je vlastně k výročí 10 let fotbalu a spolupráce FC Hlučín a naší školy. Během besedy se žáci aktivně vyptávali, tak aby zjistili o profesionální dráze ve fotbale co nejvíce. Beseda je to se současnými hráči, našimi bývalými žáky, s vedením města, s vedením klubu, kdy vlastně naši chlapci, ale i děvčata měli dotazy na fotbalisty. Na dnešní besídku k výročí 10 letům školy pozvání přijali bývalí hráči Hlučina a vlastně i bývalí vlastně žáci této základní školy. Je to Vladimír Coufal, který nyní hraje v Liberci, Michal Švarček, který hraje v Jablonci, Martin Hanus, který je usavadní kapitán mužů, a pozvání taky přijal z Opavy vlastně David Hampel, který je tady vlastně nejslavnější osobou, který na tuto školu chodil. Samozřejmě si vzpomínám obzvlášť na Davida Hampla, protože toho jsem učila v matematice a uvědomila jsem si, že ti, co byli takový snaživí, houževnatí i ve škole, i v té matematice, tak přesně takový byli i v tom fotbale a potom se ty výsledky dostavily. Na závěr proběhla oblíbená autogramiáda, díky které si žáci odnesli cenné podpisy. Já bych chtěla poděkovat všem chlapcům za to, že zvládají školu i ten fotbal, že se fakt snaží. Chtěla bych poděkovat rodičům, kteří je v tom podporují a vždycky ze školou spolupracují. Spolupráce mezi fotbalovým klubem Hlučín a touto základní školou je na výborné úrovni, jelikož hráči mají hodně prostoru k tomu, aby se mohli individuálně sami zlepšovat. Ve škole paní učitelky jim vycházejí všemožně vstříc a hodiny jim omlouvají, takže hráči jsou ve výsledku spokojení, dostávají své kondiční dávky navíc a tím se můžou zlepšovat a tím se zlepšuje celý hlučínský fotbal ve výsledcích. V posledních letech je spolupráce města se všemi sportovními kluby na, bych řekl, na úrovni zlatého standardu. Tato beseda nebyla jen o zodpovězení všech dotazů, ale i o inspiraci a naději, že se každý malý fotbalista může vyšplhat až do prvoligových klubů. Vzory, asi Vláďu Coufala, že to dotáhl do Liberce, vlastně měl už teď první ligový start a měl bych si z toho vzít něco a doufám, že jednou tohle se mi taky podaří. Můj vzor to je Messi, jo, a já se snažím dělat všechno pro to, abych byl jako on. Tak určitě baví mě hrát fotbal, hraju to asi 6-7 let, baví mě to, můj vzor je Messi a prostě hraju to dlouho a furt mě to stejně baví. Já hraju fotbal od 5 let už, jo, já jim 14, takže 9 let a baví mě to jako hodně hrát fotbal, takže vlastně proto to hraju a snažím se jako být ten nejlepší. Já osobně jsem nebyl fotbalistou, nadaným fotbalistou. Já jsem chvíli hrál ve škole hokej, pak jsem se stal muzikantem a své teenagerské roky jsem strávil s kytarou. Nerozlišuji ale u dětí, přeju a snažím se pomoct a jsem rád, když děti jsou aktivní a z nich vyrůstají lidé úspěšní, jestli je to ve sportu, ve zpěvu nebo v práci. A chci jim popřát, aby ty výsledky, které byly některé zcela mimořádné, jako byl úspěch a potom výlet do Brazílie, tak aby se i tyto výsledky zažili nynější hráči. Z Hlučína Markéta Jinková.